díky moc, hele. Oldřichu, no mám bych ti měl jít giftnout nějaký saby. Víš co, ať to udělá, já to jdu Ne, to Oldřichu, jdu ti giftnout saby, když jsi offline. Já jsem taková alfa, jdu ti giftnout saby, když jsi offline. Momentíček. Twitch TV, lomeno. Olda. Ty jsi končil, ne? Tak tam ještě budeš mít nějaký diváky, určitě. Darovat subs. To mě zajímalo, kdo to tam chytí u Oldřicha, když je offline. Kaš. Astmatikus Langala, Matsumo, Shaxiu, Pakobilka. Dobrý. Abrý, funguje to i offline. Ty vole, normálně. <laughs> normálně kdokoliv má follow. Ono to, ono to, dává pro followery vlastně, to je pravda, to je pravda. Tru, Mazi koupil televizi a za týden na to jí zlevnili o 5000 a přijeli k tomu zdarma soundbar. Já si myslím, že pro ho pět tisíc není zase jako úplně rozhodující částka asi, ale na je to, to jako o tom žádná. Jako dík odřichu protože ty vole, Metla přišel, Metla fakt, Metla prostě přišel, že jo, s Přišel s objektivem. prá to mega dobře. No, to musím rozsvítit, ale takhle větně to ty vole. Pene, vynikne moment. Uh, ty vole to bude bolest. O, oh, špatná barva. A. Uh, to no. A. Uh. Prostě ten objektiv, který přine, při, přines metla, že jo, tak ho někdo ho doporučil, že je fakt dobrý, jo. jenže problém byl v tom, že prostě rozostřený, z, z šumivej obraz, je humus to byl, jo. já jsem si říkal, já jsem se dělal, ty vole, to se mi nelíbí, fakt to vypadalo, normálně to vypadalo, jak moje předchozí webka za dva litry a já jsem z toho byl úplně nešťastný. Říkám, ty vole, ty to je A7, ty to stojí 30 000 tělo a ten objektiv na tom je za 20 litrů, tak mi neříkej, že to vypadá tak hrozně, ty vole. A ono se ukázalo, že to je prostě na focení a točení, kde prostě je cápek zatím celou dobu a manuálně všechno nastavuje, že jo. Takže proto to vypadalo jak tak špatně, protože by zatím musel být doslova tady někdo stát a furt to řešit, že jo. Takže jako ne. Takže ne. Čili já říkám, ty vole, nenapíšeme Oldřichovi a metla, tak o, jak mu napíš. <laughs> tak jsme ti napsali a ty jsi to řekl, tak jsme to objednali, dneska nám to dorazilo, ten tvůj, uh, ten tvůj objektiv, mrdnuli jsme ho tady, no a krása, že jo. Penádera. Prostě soda popin, úroveň, ty vole, Oldřich úroveň, si krása to je. jsem fakt spokojený, no. Ještě zítra mi dorazí nový rameno na mikrofon, protože tohle rameno stojí za hovno, to tady mám podložený na bedně, protože se to celý zhroutilo, ta konstrukce, včetně toho pavouka na mikrofon, protože ho kordus tři roky zpátky urval, když jsme to montovali, a od té doby byl zaseklej na místě. <laughs> Ještě židli, teďko řeším, jakou si pořídím. Jsem chtěl nějakou tu zdravotnickou židli, ne žádný DX-Racer, protože ten jsem měla stačilo takže možná nějakou Herman Miller, ty vole, mi nabízeli a to stojí asi, ty, jsou drahý jako prase, ty vole, rest má jednu od nich a to stojí asi 30 tisíc, ale jakože, pra, že jakože na páté je lahůdka, že uvidím, no. Oldřich je tam černobílej. no je, no. No, jako Oldřich je prostě takhle, no. Jako to, no. A ono to je dobrý, ten černobílej mod, protože to zakraje spoustu jako nedostatků, že jo já bych ho měl taky používat. Protože v tomhle tom bych potom, když to zakraje, cokoliv na ksichtu, co není v pořádku. A... No a jako vzhledem k tomu, že to je celý odlučněný ty vole a všechno, tak tady mám čističku vzduchu, ale hlavně musíme sehnat ty vole klimatizaci. A problém je, že Metla původně plánoval, původně se plánovalo totiž, že původně se plánovalo, že bude klimoška, kde se probourá zeď semhle do tohohle pokoje, že jo. Což se běžně dělá. Jenže ty vole, ono už by to bylo moc a byla by to stavební úprava a měli bychom průser, že jo. Takže musíme vybrat nějakou klimošku, která se půjde do místnosti a bez toho, aby se něco muselo bourat. Protože jako už teď je tady docela vedro, ty vole. A já mám závěsy velký černý přes okno, že jo? Takže jako teď aspoň můžu větrat, ale teď je teprve konec května. A jako myslím si, že v červenci a v srpnu, až se to tady zavře, ty fole. Jako bude to krušný, no? I když zase na druhou stranu ono domovní klid je po desátý, že jo? Čili teoreticky bych mohl mít pootevřený okno, ať to aspoň trochu dejchá uh, do tý desátý, a pak po desátý teprve to, no? až budou čtyřicítky, jak se poserem, no ty jako Oldřichu, tak ty, ty, máš, ty máš v kuchyni, to máš ještě v klidu, jako asi ty, ale já jsem fakt uzavřený v téhle místnosti a všechny stěny jsou polepený a obložený na čtyřikrát. Tak, to bude brutálno. Čau je spajku. Čau je. spajku to, já, já i Mazi máme tuto a 10 z 10, Můžeš mi poslat do vyspu Spajku, protože my nemáme povolený odkazy v chatu, on se ti to smázne, nebo daj se tam tři hvězdičky, mohl bys mi hodit do vyspu a se podívám. A bude jednou sterilní z toho vedra, no já jako určitě, protože podívej se, kámo. Já mám celou dobu na sobě džíny. To jako, ty vole, zítra musím už normálně v těch, zítra už musím v teplácích, nebo rovnou v trenkách, seru na to. Uh, to budeš mít problém s plísněma a vlhkostí. Mm, jako... Jako kvůli ty? kvůli čistíš se, nebo to, nebo kvůli čemu. Jo, ještě dohráme ty Layers of Fear v pohodě, tu máme čas, to dohráme. Já jsem ještě něco chtěl. Jo, Spajku ten, Metla mi říkal, že ty máš ten... Uh, mixážní pult, ten mixák asi za osmičku nebo kolik tyvo teďko stojí, ten jak tam máš ty čtyři audio stupy, ty čtyři posuvníky a tohle to. Že jako jsme zvažovali, že, by, že to by to, stejný co má Bake. Jo, Oldřich to má taky super. No já jsem právě chtěl, já jsem chtěl jakoby mixák, do kterého by šel zapojit, že jo, ten mikrák a zároveň abych mohl, abych nemusel hru prostě schazovat a v OBSku víš co dávat jak moc si náhlas hraje, jak moc si náhlas mikrák, že by se to pošoupalo přes tohle to, že to by bylo mega cool, že by to byl nerušený zážitek díky tomu, no. plus nějaký další mixing, to zní cool. Čekačka je teďko 4 až 5 měsíců, nevím jak teď. Já myslím, myslím že Metla koukala, mají na, mu, mají na musicru, myslím, že jí mají na musicru, jsme koukali, přímo tady lestu, co máte vy dva, a byla tam, že za 14 dní dodání, myslím. Nějak tak. Pár týdnů to bylo, no. Takže snad ne půl roku, no. Jako, no, já to nutně nepotřebuju, no, ale byl by to pěkný upgrade, si myslím. Mm -hmm. No, ale jinak dobrý, no. Skok trošku, no, v té kvalitě, aspoň obraz, no. /a a ty... Když vycházela jako novinka, tak se muselo hrozně čekat. Já myslím, že jí mají teď, no, se můžu podívat na no, ten muzikr. Ty vole. Ukaž. Po -oh. Za Ukáž. a 7,5 to tam mají. Ukáž. Není skladem. Aha, ale nemají tady doručení. Heh. Ale Metla říkal, že tam měli nějak do 14 dnů, když já do košíku, či co. Uvidíme, když takhle. No. Ale je to mega velký to, ta klimatizace. Jo, počkat, mi to Spike poslal, to jsem na to nekoukal, Lukáš. 20 litrů, ty vole. Sure mm. Tam jde hlavně o tu, že jo, tam jde taky o, o hlučnost u těch klimatizací, když, když jako streamuješ, že jo, a jsi ještě v odlučněný místnosti, kde to je slyšet ještě víc. Hlučnost 49 decibelů, oh, ty krušný, ty vole, to je dost. to měla i ta, na kterou jsem koukal, no. Takový řvou, no. začíná být extrémně v píči, Anthem sekce je zase bait. Jo, oni dělají. No sorry, vy to vidíte roztažený, já to mám v těch 1440p, protože mám ty lepší monitory, takže se mi se to vždycky vole roztáhne a pak to musím downscale note na full HD, sorry. No. Neřeš, máš směrový mikrofon? Mám směrový mikrofon, to je pravda, jako proti tomu hluku, ale... Ale... měst se ruší výzvuky prostě. I když teď ta čistíčka také jako hučí rozhodně víc než komp. Já jsem zvyklý, já jsem, já jsem, zvyklý to. Já jsem zvyklý, jsem měl jednu dobu. Tak to si nedělej děti, 49 decibelů dítě by bylo super. Oldřich, <těk> shit, tolkuje své. Oldřichu, když se bavíme u, o dětech, viděl si sběratelku Death Stranding, i tam je to dítě v té kapsli a je to jako, je to jako uh, svítilna. <laughs> to je tak kurevský boží. <laughs> já, jsem nikdy, já jsem nikdy nečekal, že budu tak moc chtít dítě ve sklenici. Mají prostě, mají prostě doslova dítě s půpeční ve sklenici. Kojimova sběratelka, by the way. Jako to je perfektní. To je prostě to je výborný. Sice jako lidi, kdo... představ si, že s tím jdeš po ulici. Jako cosplayer a lidi, ne, lidi, budou hovno vědět, ty vole, že vyšlo nějaký Death Stranding od nějakého Kojimi a, teď, a ty doslova prostě budeš ten cápek, co má doma ve sklenici dítě. To je must have, to je must have. To musíš mít. To když si pořídím a vystavím si to u sebe, tak mě kačka vykastruje. <laughs> taky to nech zahrát, taky třeba si to bude líbit a pak řekne, OK, chápu, že to není jako dítě ve sklenici, ale že to je přípojka ty vole na alternativní dimenzi, nebo co to tam mají. mám tu žavou novinku, Bayer běhá na hej po Praze za 20 tisíc. Kámo, za prvý, já nechci cokoliv spojeného s prostřenem. To je takový skurvený cringe. To je fakt kurevský cringe. A za druhý, já prostě nechci vidět Bejrovo péro. Jako prostě, já vím, že je to prostě bomba, jo, že to v spoustu lidí zajímá, ale proč bych se dobrovolně koukal na péro, Plešatý od Sápka, který nemá problém točit mrtvý, doslova mrtvý bezdomovce pod mostem, aby nabral views na YouTube. Jako to je dno, to je prostě dno, fakt je. Jako já vím, že v občas tady taky dělám jako cringe sračky a věci, který bych radši smazal ty streamy, nebo je radši nikdy neodstreamoval, speciálně s radovaném některé instance, ale ty vole, tohle je prostě ta čára, jako prostě přes kterou eh, už nechce jít. jsem ještě něco chtěl čeknout, ale nevím co. Sponzorem streamuje Matony. Sponzorem streamuje Medmong. Dneska byli rádi, jo. Ten koberec je hnusný. On jsem nevybíral, ale vy v pohodě. Máš šedý. Ale dneska fakt jako ty krávo. Dneska tady pánové z Medmongu museli mít radost. Dostali tady promo, tyjo, když tady byl pík diváků. 22 tisíc, ty vole. No má je rekord. Jinými slovy, vybírala to Tereza, má na hovno vkus. Já myslím, že tohle nevybírala. Tohle vybíral Metla, si myslím. Protože to je, ten, to je taky nějaký zase, víš co. Já myslím, že to vybírala Metla, protože Metla dělal celý tohle studio toho to odlučnění a ten koberec je součástí odlučnění. Takže jako jediný, kdo tady má na hovno vkus, bude on. <laughs> <laughs> Ale zase na druhou stranu, on tady makal, ty vole, on tady makal jak šroub byl spocený, ty vole. On včera, včera odjížděl ve dvě ráno. Potom, co jsme jako to dokončili, tak odjížděl ve dvě ráno. Do Prahy. Ještě, že prej chytnul mikrospánek, no ty vole. To, to, jako ten byl zbušený. No a dneska, on neplánoval, že dneska přijede, ale kvůli té zvukovce, kvůli tomu objektivu, kvůli reprákům, tak ještě přijel dneska, že jo, z Prahy znova. A to ještě běhal po úřadech, měl nějaký vyřizování, takže ty vole, ten byl úplně mrtvý teďko. Ale jako hej no, jako fakt, se do toho pustil svědomitě, platba přijatá, lul hmm. UV filtr díky za ty čtyři měsíce, pane guga díky za 4, webka vypadá super, jinak choď se ho sprchnout, celkem smrdíš, jo já teď 100% smrdím no kup mu čokoládu, bude rád. Ale já, já jsem mu, já jsem mu dvakrát objednal KFC, čko, když tady byl, takže úplně spokojený, ty vole. Mám prostě, objednal si kýbl pro čtyři a úplně spokojený. Najednou na všechno zapomněl, najednou žádný nervy a už to tam ládoval, vole. <laughs> Vláďa Štefl, díky za ty tři, děkuju pane, děkuju. A Vejdre, díky za půl roku. ta je to. Proč dávají porno na Twitch? Protože to je takový mím, protože Artefakt je mrtvá hra, tak oni si s tou furt dělali prdel a že jako se dohodli různé komunity, speciálně Force, NIM a další komunity, tyhle ty takový ty, co mají ty spamery a mímery, tak se rozhodli, že budou jako streamovat sračky do té Artefakt komunity, aby vytrolili vývojáře a Twitch. Takže tam začali streamovat prostě Billyho Harringtona, jak se tam chlapi, vždy jo, v a tadyhle z toho, což jako ještě v pohodě, začali tam streamovat, že jo, Avengers a tady to. Jako OK, docela neškodný věci. No, prostě vlastně, když se 200 lidí tam dívá na čínskou kopii Avengers. Ten problém byl, že potom samozřejmě nějaký zasraný idioti, nějaký totální kundy, edgelordi, to vzali moc daleko a začali streamovat to vystřílení té mešity na Novém Zélandu. To už jako je prostě totální, to je svinstvo, to je prostě humus, to už nemá nic společného s nějakou srandou, to už je prostě vlastně absolutně nevkusný a odporný. Jo. A takže Twitch na to musel vlítnout, musel to tam celý prostě totálně zabanovat, Polygon o tom napsal článek. No a tak se přesunuli teďko na Anthem, protože Anthem je taky mrtvá hra, kterou nikdo nestřímuje, že jo. Takže tak no. A jako ono to bylo vtipný, fakt jako ten první dance, ten artefakt to bylo vtipný, tam se mohl třeba podívat na Johna Vika s chatem. A jako prostě dívat se na film s chatem je úplně super já bych bral, že by regulérně byla platforma, kde by si mohl kdyby si mohl zaplatit za to, že by si třeba prostě pro x desítek lidí si půjčil na jeden stream film a díval by se legálně na film s chatem. Úplně bomba, fakt normálně, to by byl skvělý zážitek. A, ale pak prostě, když nějaký lidi, je úplný idioti, to prostě vezmou ty vole, takhle tu far, no to je totální srečka. Chci movie nights, no. Ale a víš co, jakoby, ty vole, ono by to šlo třeba i udělat, že jo? Vem si, vem si, že třeba na Alze, na Alze si legálně můžeš rok starý, dva roky starý film na den půjčit třeba za 40, za 50 korun. Tak by se to nějak propojilo s Twitchem. A prostě řeklo by se, že na konci streamu všichni, který přes nějaký tlačítko zaplatí 50 korun jako u Saba, tak můžou koukat na stream. A prostě by se přehrál celý film, že jo, na streamu s chatem. To by bylo úplně bombastický. Ty byla mega sranda. Jenže tam budou problémy vole s právama, se studiama filmovými, ty to nikdy nebudou chtít, že jo. To je na hovno, no. To je na hovno. A to je asi jenom pro tvoje účely? No jasný, za tu pajdu to je jenom pro tebe, to nesmíš šířit. Ale, jak říkám právě, že kdyby každý, kdo se na to chce mrknout, to musel povinně zaplatit, tak by měli vlastně jakoby 300 prodaných kopií pro jednoho. A bylo by 300 diváků, to by bylo cool. To by bylo prostě, to by bylo super. To si myslím jako to, to by bylo mega cool. to by bylo opravdu zábavný a pěkný obohacení contentu. A teďko, hele Oldřichu, nevíš náhodou, když ještě tady seš. Já jsem teďko na Redditu viděl, že je, nějaký stream, že hoši koukali na stream, jako to, myslím, že někde na Twitch Redditu to, že je kanál, kde Twitch testuje sub-only sledování, že regulérně plánují asi přidat jakoby sekci nebo přidat možnost pro streamery, že zapnou stream sub-only, jakože sub-only sledování. Něco jako, něco jako, no je na, je na těch vysíláních, těch vole, uh, holek, co se svlíkají na webkách, tak ty tam taky vždycky si tam dají private vole show za žetonky. Že Twitch plánuje něco takového taky přidat. Zde, že by byla možnost třeba, já nevím, dělat after show jenom pro saby, že fakt se na to můžou dívat jenom sabové. Tak prostě to ono. Bonga Twitch. Twitchcon 2019 v San Diego, sledoval bych to. Jo, tam to, tam to ukážou, okej. Okay. Já nevím, no, já, mám, já o, já jako ohledně toho mám smíšený pocity, protože jako streamovat jenom pro sabi mi přijde, jako ví, nevím, no, jako víš co, já rád dělám ten obsah prostě všichni, aby ho viděli, protože žádný jako můj obsah není za paywallem, že jo, já i za tři roky co streamu, tak všechny moje záznamy jsou i pro non-suby, že jo, všechno, co já natáčím, tak i pro všechny bez nutnosti zaplatit byť korunu, že jo. Ale jako zase na druhou stranu třeba jednou za týden udělat třeba bonusový odpolední stream, který by byl třeba jenom pocket se sabama, nebo nějaká hra, kterou by vybrali jenom sabové. Nevím no. Nevím no. Z kapitalismu to je super, z pohledu diváka ten streamer by vypadat jako kurva. No to, to, právě jde, to právě jde proti sobě, protože když ten streamer vypadá jako kurva, tak, tak míň vydělá, že jo. To je ta věc. Že jako ono se to může zdát jako rychlej přivýdělek, ale dlouhodobě potom jsi označený jako debílek, že jo, A to se nevyplatí, ta lesná nálepka. Nemáš 4K sabu? 4,8 teďko, ty za posled... my jsme prostě, my jsme dali 16 sabu za dva dny, to je prostě, Pff. To by v prdeli, to je neuvěřitelný. Jsme dneska skoro dali těch 5 ty vole. Jsme dali 5000 subpointů, ale, ale nedali jsme 5k subů, Jsem negiftnul těch 200 na konec, abych to ještě jakože dotáhnul. <laughs> tak třeba zítra, nebo dneska. Kolikáte jsi teď teďko v žebříčku sabu na Twitchi? A ah, ne, já jsem nekoukal, ale můžeme mrknout na Twitch tracker, to bude zajímavý, protože ty vole tam budou některý velký jména my budeme nad nima. To jako by potom šílený. Twitch tracker subové, ukáž. Se mrknem schválně. To mě zajímalo, jen tak pro, pro tu prdel. Jo, moment. Oh. Momentíček, usíme. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. <laughs> Zdravím pane Hochu, malý doporučení ke klimoškám udávaná je hlučnost ventilátoru, ale schválně už ne který je o dost hlučnější. Hezký, hezký. Uzavírací závorka. Na Twitch trackru to trvá díl, než se to aktivizuje. Má mm, já si taky myslím, no. Tady je S of May 2019. Tady je prostě jenom květen 2019. Takže asi jako asi ne, no. To já si myslím, že to nebude aktualizovaný. Ty dnešní saby určitě ne ty saby dva dny zpátky možná, možná. Pane Bra Bladraž, díky za tu 50, díky za info. Ukaž, co tady máme. Critical Role? Ne. Tfiu jasný, Shroud, jasný, Tim, jasný. Nick? Nevím, ten dělá Fortnite? Jaká je jeho nejstreamovanější hra? <laughs> no, jako. Překvapuje to někoho? Tadyhle si to tady vidíte. A vůbec ještě, a ještě Malý příspěvek pro tebe, vojí, to sleduju te už docela dlouho a díky za tvoji tvorbu u tvých. Tady jako Videí jsem pár hodin života nechal a nelituju toho, i když moje žena říká, že sleduju blbosti. Ale ať kurva drží hubu, pokud čam no ta f... zde. Takhle mluvíš se svojí ženou? To s tebou dlouho nebude, ale s takovým slovníkem. Díky za padesátku tady, tady les vidíte něco, co se líbí mně, jako prostě, co mně se líbí na na, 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 mým publiku, na vás, že já můžu streamovat ne, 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 úplně jakoukoliv hru, ale velkou paletu her a stejně se tady drží nějaký průměr diváků. Tyhle ty lidi, co jsou prostě potahaný jednou hrou, tak tady vidíš Fortnite, 16 000 lidí. V moment, kdy prostě to přepne na Modern Warfare, na Twitch se nedá sledovat Loco, film, a Rainbow si Six. Ho koupil. Tak kde prostě mač každý člověk však ten čtvrtínu. film koupený a to se nedá zkontrolovat. Cho je kurva škoda, lebo by som si s tebou rád pozrel film. No homo. Tak no. Moon, moon, jasný. Ty moon má tolik teď jo, dobrý farmič. O, oh, na sedmém místě, jej, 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 jej. 24 tisíc, tyhle, tohle je člověk, který tyhle to musí být docela jako na hovno pot, no jako nevím, jestli to je na hovno pocit, když máte doslova miliony dolarů, ještě furt ty vole ze support creator z Fortnite děcek, ale ty vole, jako představte si, že doslova jste jednu dobu, jeden měsíc nebo dva měsíce měli čtvrt milionu sabů a teď máte 10% toho, ty krávo. Duk Summit jasný. Asmond, no tak je, je vole to, že jo, je je teďko klasik, já myslím, že jich bude mít ještě víc, protože ten dostal strašně moc na gift. on přeskočil 30 pozic, tak to budou ty na giftovaný. doktor posodík, koch, jasný. Lol, Tyler 1, discount core Giant Waffle, dance game, forsen, poky, train greek, ale 44, no. 3 plus 3, ty jo, jsme teď. Jsme nad někým známým? Gold je na YouTube, má milionový videa, má doslova videa, který mají fakt miliony views, třeba let's play nějaký jo. Destiny, ježíši, ty vole, ten strašně šel dolů. A te, ty vole, ten taky s tím loukem šel. Úplně dolů. Fak klesl hodně. Na to, že jednu dobu byl nejsledovanější, ty o to. Taolí, Rekful, jasný. Ale ten neko, ten na to mrdá. Ale, Sora Popinův, Mate, Ráž, ten dělá ten podcast. Dizzy, tomu to tolik kleslo, tak strašně moc. A jemu to asi kleslo kvůli tomu, že on má ten spor soudní, že jo, s těma s tím, s tou firmou nebo s tím týmem. Mitch Jones, ty vole, se to zvrátilo. jako tady je vidět, že ten Twitch jakoby není zase tak velký, no, jako prostě. Jako ten, ten Twitch není zase tak velký, že je opravdu celá ta platforma, celý, by, fakt celý Twitch stojí asi tak na, řekněme, prostě 50 těch top streamerů, Prostě ta padesátka těch top streamerů uh, tvoří fakt jako by třeba více k půlku sledovanosti. no. Že jako by, fakt kdyby prostě u toho YouTube, tak tam máš tisíce těch top creatorů, že? nebo stovky aspoň. Na Twitchi to máš desítky těch, jako fakt těch, co ovlivňují tu uh, většinovou sledovanost té platformy. Že jako kdyby třeba prostě Twitch fakt začal dělat hovadiny a někdo by vytvořil alternativní místo, kde by to fungovalo, tak jako by to asi, ne, jako byl by to furt problém, jasně, ale nebyl by to, jako by, nebyl by to zas tak šílený sebrat prostě top těch třeba 30 lidí a prostě je tam přesunout a v tu chvíli by Twitch jako, kdyby se dohodli a přesunulo by se i těch top 20 streamerů, tak ty vole, to jako zamává s tou platformou jak svině. Critical Role si to zaslouží, má top obsah, já nevím co dělá, to. Já jsem. Já jsem možný. Jo, on dělá jasný, to je ten s těma z Dungeons and Dragons. Jo, vím, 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 vím. Jo, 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 jo. Má ty Dungeons and Dragons. Je, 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 ok. <laughs> Najdi Pavla, myslím, že tam není rest, tam není v tomhle Twitch trackru. Nevím, proč tam není rest, ale rest tam není, pokud vím. To, tam, tam to to dobrý, anebo je? Už? Já, myslím, že on tam nebyl. Kaš. Koukni na tvoje nejsledovanější hry. No a tam budu mít hlavně, že mám nejčastěji hranou hru League of Legends, což nikomu neříkejte, boys. Resta je? Jsem to nikde neviděl. No on tam, ne, rest, on tam je rest. Rest tam je, ale... Uh, není tam jeho subcount. Myslím. Pokud, no, já si myslím, že to tak je. Že jakoby... V tom Twitch trackru, ty oni sledují prostě. Aha, hm, tak. To je taky samozřejmě možnost. Stejně to je divný, že Čech patří do top 50 nejsabovanějších na světě. To není divný, to bylo podle mě úplně super. <laughs> Subcount by neměl být veřejný, pokud sám streamer k tomu nedá svolení. Mm, proč ne? Jako proč by neměl být? Ono to počítá, ono to pokud vím počítá jenom jakoby suby, -by, co byly sdíleny, Co prostě odkliknul ten uživatel, že je sdílel, nebo to bylo vidět v chatu. A když je to vidět v chatu, tak to je veřejný, že jo. Stejně jako donaty, že jo. Ale chápu tě, je pravda, že dost, by do streamerů prostě neukazuje svůj subcount. Že třeba jsou streameři, kteří doslova mají číslo, že jo, tady live, a nebo jsou streameři, kteří se prostě jenom občas mrknou, já tady mám bota na to v chatu snad, no mám tady bota, občas to ukážu, že jo. Máš smlouvu s Twitchem, oni rozhodují, jestli se to ukáže, to není v té smlouvě, teda ne, že bych ji ale to, ale. Já si po půl subcount zapnu, jo, já jsem koukal od Řichu, no. A furt tisícovka, to je easy peasy, to je v pohodě. Ne, ještě nemusí, nemusíš prostě zpátky do seznamu, takže v klidu. To, nebo teda byl si v seznamu, že jo, neřekl jsem teď píčově, no. Google, dík za tu padesátku, děkuju, děkuju. To já jsem chtěl ještě hrát nějaký videohry, že jo. Ha. Huh. Jako takhle. Tam nemůžu už, je tam New Game Plus. <laughs> no, to je pravda, Rest nemá ani 2K. Fakt, když teďko měl strašně diváků na tom Minecraftu. Musím mít přes 2K určitě. Je vtipný, že Ninja měl subcount zapnutý tak rok a něco a jak to začalo dropovat, tak ho vypl. No. Jako... A... No tak samozřejmě. Jako když, když ti jdou prostě saby značně dolů, tak proč bys to tam měl ukázaný? Protože je vidět, že prostě nedrop, je, je jasně vidět, že jakoby žádnej, uh, nedosáhne žádného subgoulu, jo prostě nedosáhne žádného subgoalu, že už prostě nepoješ nahoru. A hlavně tě to demotivuje. Prostě když jdou čísla dolů, tak to je demotivace. Pro někoho větší, pro někoho menší, někdo se z toho sesype, někdo to má celkem max, tak jako v píči, ale nikdo to nemá úplně v píči. Jo. To je jakoby, jakmile je, jakmile je streamer full time, nebo na tom je závislá velká část jeho příjmu, jo. tak vždycky mu prostě záleží na tom, kolik je sabů a kolik je diváků. Někomu míň. Někomu víc. Jo. Někomu míň, někomu víc, ale vždycky na tom záleží těm lidem. Jako fakt, to prostě. Můžeš říkat, jako že já to mám v píči, kolik se dívá lidí ty vole. Ale jakmile to je tvůj full-time job, tak vždycky po očku koukáš na to číslo. Někdo na to kouká třeba prostě jednou, dvakrát za stream, někdo to má celou dobu prostě puštěný vedle sebe, aby věděl přesně, kolik je diváků a někdo čekuje, kolik je savů každý den, někdo vole to čekne jednou za týden, aby věděl, jako jestli se drží nebo ne. Mazimu to je jedno? To bych, to bych neřekl, ale. Já si, já si troufám tvrdit, že Mazima Aspoň půlku svých příjmů z Twitche, když má jako tisíc sabů a nějaký donaty a tadyhle z toho a díly a díky Twitchi, určitě mu to není jedno. Fakt není mu to ani omylem jedno, určitě. Jako to... Vště jako jasně může ti, může ti to být jako... Nemusí ti na tom moc záležet, ale úplně jedno ti to, to úplně jedno ti to fakt není, to bys musel být nevím ty vole. To jsou musel úplně, to mi totál na párku. Proto jsem to měl pryč, jsem měl 2600 sabů, ty gifty potom dropou, taky to prostě vnitřně žere. Gifty, gifty jsou hrozný. Jakoby klasický sub. Klasický, ty vole, já, já, jsem právě řekl, že gifty jsou ty vole hrozný, potom co mi lidi nagiftovali 1600 sabů za poslední dva dny. Už že tady není už ty vole tolik lidí, dobrý. Uf, dobrý, saved. A, a... Tam jde o to, tam jde o to, že to je, že to je dočasný štěstí, no. Že jako prostě dočasně si třeba o dva kávejš, ale 90%, fakt 90% těch gifted subů, nejli víc, dropne příští měsíc. pro, To prostě tak je. Protože, a to je kvůli tomu, kvůli tomu systému toho giftování, protože Twitch prostě vezme ty suby a mrdne to lážo plážo mezi followery. A teď si vím, že tady je čtvrt milionu followerů. Kolik z nich jsou mrtví účty? Kolik z nich jsou prostě doslova lidí, kteří už to tady ani nesledují? Jo. To jako jako mělo by to být tak, že by to stoprocentně by to mělo být tak, že ty gifty by šly jenom lidem, co zrovna sledují a jsou plebové. To by aspoň trochu zlepšilo ty šance, za prvý. Za druhý by bylo úplně super, kdyby šlo nastavit, kdyby šlo nastavit, kdyby streamer nebo ten donator mohl nastavit, že by se to dalo třeba jenom lidem, který zrovna jsou online na streamu a mají třeba 6 měsíců follow tady už. A nebo měli už předtím Saba, ale teď ho nemají, protože jim třeba došly peníze nebo ho už nechtějí. To by bylo super. To by bylo fakt dobrý. To by bylo nice, no. to by byla pěkná featureka. To by určitě jako jistá uh, nejmenovaná osoba v chatu jménem měl třeba napsat Twitchi, až bude příště na Twitchkonu. <laughs> nebo bude v jejich kancelářích jim psát, že možná už je čas Mí zase zabanovat. Teda zase, já jsem vlastně nikdy nebyl bannutý. Na rozdíl od Oldy. Hrát, vole, hrát Last of, teda Last of Us, hrát Uncharted dřív. Hruza. Kuchnit na resta, dívá se na film s divákama. A tak on kouká na Hvězdnou bránu, což je starý... No, on kouká na Hvězdnou bránu, což je starý seriál který je ještě k tomu s českým dubbingem a práva nikdo neřeší na streamu, kde je 12 lidí, když to vyloženě by to někdo musel masivně nahlásit, aby to Twitch začal řešit. To je to samý já z H2O. h o taky. Dubbing prostě Lidl seriál, který už nikoho nezajímá v roce 2019, kromě 12 letých holek. A jako seš v pohodě, jo. Kdyby, kdyby někdo přišel, třeba, kdyby nějaký jinačí kanál, který má třeba stovky diváků, se v vyloženě rozhodl, že ho fakt seru a všechny svoje ovečky by poslal, aby mě úplně totálně zaspomoval reportama, tak tam bude tolik, tolik reportů, že se na to prostě Twitch bude muset podívat. A pak se na to mrkne a jako třeba usoudí, ty vole, tohle nebudeme riskovat. Jako sice je to náš partner, ale nebudeme riskovat, že na nás přijdou vole klepat nějaký lidi s právama, že jo. Oldřich píše, hm, do píči. Fuh, že to máme dokoukaný, to h dobrý. Fuh všechny záznamy smazaný, už máme dokoukaný všechny tři série, už je to dobrý, už jsme viděli v finále, dobrý, saved, ještě že tak. Čet není 12 letá holka, no, to je pravda, hromada 12 letých, děte, dě, 12 -letých holek plus asi 3000 lidí na streamu, kteří z toho udělali úplný mém a doslova, doslova jsem byl kámo bombardovaný žádostma, že Jestli nebude další epizod, ale, ale jak si Prostě prostě tak to skončím, tak je, skončím to saba. <laughs> Kryona Kryonatiku díky za sedm, děkuju. Respekt, že jsi mě dokázal bavit už od LPčka na Zaklínače dvojku, pamatuješ si ty časy? Uh, jo, Zaklínače dvojku jsem točil v prváku, ne na konci prváku, v létě. Jo, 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 jo. Twitch má z tvých savů hodně peněz, tak si to vždycky rozmyslí, ještě zabanu, banu, jo? Mm, Jako jo. Je pravda, že Twitch... Jako Twitch s těma banama je fakt nekonzistentní a sere mě to. Protože opravdu jsou, jsou lidi, kteří dostanou ty vole týdenní ban za to, že na ně začne mluvit ženská a oni řeknou vtípek prostě. Jo. A pak zase jsou Chvěla, schopni za den paníka. odbannout ženskou, která ukáže, že no má je full frontál, cecky a ještě jim dá, ještě jí dají za ten den pak partnerák rovnou. To mě seré a ty bany jsou horší na Twitchi než na YouTube. A to jsem nečekal, že to někdy řeknu. Na YouTube tam máš aspoň ty tři strajky, jo, nebo čtyři vlastně už teďko. A jako tak nějak prostě dostaneš ban, víš za co, za no fakt jako brutální nebrnél, výjevy a nebo prostě na porno na tady listy možná staré téma, a už si o tom mluvil, ale co to 60 parzex, Bůh. Ale Twitch kdy jako už opravdu... bude Black Hole 2. Ty incidenty, ty incidenty prostě ty vles okolo Soda Popina, protože Soda Popin, jo, je jeden z těch, co jim vydělává úplně největší prach, jeden z nejznámějších lidí na platformě. A jenom kvůli tomu, že vlastně Lea byla jeho přítelkyně, tak klidně mohla ukázat prostě vagínu na streamu a dostala jenom Day Day Day, že jo, nebo něco. To je prostě, není cool, no, není to cool. Prostě jako Twitch opravdu má problém s tím, že dělají preference. Tak hele debílku, můj první pekelný donátev, jako požehnání oh, tvému novému bytu. Připíjím si na tebe a nové studio Agra Agrlov. Děkuju pane Lahváč, děkuju moc za tři šestky, za takovou pekelnou částku, děkuju pane. Pedogrine díky za 66 korun, 60 parsecs, hej mě 60 parsecs vůbec nechytlo. 60 seconds bylo dobrý, to jsem dohrál několikrát, to byla prdel zkoušet ty konce. To 60 parsecs, já nevím, já jsem to prostě asi tomu nedal dost času, nebo jsem to nepochopil, nebo obojí. A hej no, co psal Mám kontakt na produkťačku v Subs Amoretization týmu, i tam fouknu ten nápad. Jako tím, že by, se to, že by tam byla možnost, když někdo giftne suby, tak aby to šlo jenom mezi aktivní divá. No to by bylo úplně super. To by, jako to mi přijde fakt jakoby jednoduchá věc, co by, jako já se v tom nevyznám, jo, ale podle mě by šla relativně jednoduše naprogramovat a za, by vložit do toho systému. Z, jako je to i v zájmu Twitche, protože chceš dát ty gifty suby lidem, kteří sledují ten stream. Tudíž je vyšší šance, že se jim to zalíbí a příští měsíc si ho pořídí. Čili Twitch s toho bude profitovat, streameři s toho budou profitovat. A jak těžký to může být udělat prostě volbu? A nebo, nebo právě ta možnost, že by šlo giftnout jenom pro lidi, co mají follow? Třeba tři měsíce, že jo? nebo půl roku a neměli štěstí. A nebo pro lidi, kteří právě už to ono, nebo už měli saba, ale přerušili ho, teď už, teď už mají i tu funkci, že vidíš, že můžeš pokračovat v té follow, že jo, v tom follow trainu, když máš 8 měsíců, pak si dáš půl roku pauzu a přijdeš zpátky, tak máš devátý, že jo, nezačínáš znova na prvním. Takže už má jako i tady tu databázi. Takže tak, jako to myslím, že by, to mi přijde jakože celkem primitivní na propojení. A myslím si, že by to jako mohlo prostě zvětšit příjmy, že jo? Jako to. Myslím, že by to bylo cool, no. Ko. Power to the people. To není od 8 měsíců, to je vždy. A já jsem řekl jenom příklad, že jo? Jasně, že jo. Ona tam, ona tam určitá priorizace, priori, to je slovo, je yeah jsou tam kritéria a postupně to propadává, není to 100%. Jo. Hm. Hm. A nevím, jako je možný, že prostě vždycky toho saba dostanou akorát lidi, kteří Resident pro v chatu a a ani ho nevyužijou, že jo, takže jako je možný, že jako půlka třeba z toho jde mezi fakt jako aktivní lidi, ale stejně pak odpadnou. A nebo nejhorší je, když to dostanou lidi, třeba vidím, že nějaký sub vyloženě píše sračky do chatu, fakt sračky a říkám si, ty vole, jak takovýhle kokot vůbec mohl prostě sehnat 5 euro? Pak na něj kliknu a vidím jeden měsíc. Gifted. A vidíš, že to, je, to jsou prostě to jsou převlečený plebs doslova. Prostě jenom klikneš, vidíš jeden měsíc a aha, hm. gift. No. Hazelý <laughs> lahváčík ze ty tři šestky. Děkuju. Kej hele boj, jdeme to dohrát ty vole. Už jsou skoro dvě ráno, já jsem slíbil Tereze, že budu končit tak nějak v tři, protože zítra jdeme, zítra jdeme nakupovat musíme vybrat gauč a ještě potřebujeme koupit jídlo a dost dalších věcí, protože jako prostě ty vole vybavit celý byt není zas taková prdel, jsme soustředili ty vole všechny čas, energii a většinu peněz do téhle místnosti, aby jako tohle bylo funkční. Jak to teď vypadá s refundama? Co s refundama? Jako dneska dorazil jeden na 666 korun, protože cápek napsal, že se přepsal. Ale jako jinak celý jako jaká je Jaký je přístup k tomu můj, nebo jaký k tomu má přístup PayPal, nebo co, nebo kolik jich bylo, nebo co. Nevím, co přesně myslíš. Co to máš za kameru? Sony A7 Mark 2, tuším, s autofokusovacím objektivem fe 58. stream s vybíráním gauče, ale jako teoreticky, ty vole, by se dalo IRL streamovat, uh, teoreticky by se dalo IRL streamovat v IKEA nebo v Bauhausu, no. Nebo někde to, to je pravda, no. Už si řval na test? Já nebudu řvat ve dvě ráno. Hele, ono to je tlumený, ale ne úplně perfektně, prostě nikdy nebudeš no, byl by si úplně perfektně stlumený, ale to bych za tuhle místnost dal půl milionu a profesionální agenturu, takže no, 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 no. Šiksapé, za roční rýsap, děkuji. Proč nevidím Leona? Já, tady, já, jsem vzal všechny zberatelky a zapomněl jsem na Resident Evil 2 sběratelku, kámo. Já si ji koupím za 6 litrů, Pre, říkám, ty vole, prostě musím mít Leona, ten remake byl tak dobrý, že potřebuju Leona ve svém životě. A já ho nechal doma, vole. A já jsem tam nechal, jakoby, já jsem tam nechal víc věcí, protože jsme měli už fakt narvaný auto, tak jsme vzali ty věci, co jsou fakt neko jako nutný a pak nějaký další, ale nemám úplně všechno, co jsem měl ve starém pokoji. Dost věcí jsem tam nechal. Nechal jsem tam Leona, nechal jsem tam ty Lego Bradavice, Lego Falcona ještě jednoho, nechal jsem tam knížky, nechal jsem tam nějaký hry tady mám, ale nevím si všechny. A nevím co ještě, no. Ještě něco tam určitě je. No nic, hele boys, díky za pokec. Díky za pokec pane Oldřich, díky za pokec tady Spajku všichni, co jste tady dorazili, pane Freeze, díky za hosting a... Hele, jdeme, jdeme dohrát ty Layers of Fear? to máme. Brokovnici si vzal? je tu dvouhlavňovku? Ne, to jsem si nevzal, Hele, to jsem tam nechal, ale možná si ji přivezu. Jako víš co, ta, ta dvouhlavňová brokovnice byla super, dokud jsem měl koule ukazovat na streamu, ale teď s těma Twitch pravidlama, ty vole, hele, nevím, no, nechci jako úplně tady se vohánět hlavně brokovnicí, která je ještě k tomu reálná zbraň, ačkoliv znehodnocená. Tu, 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 tu. Jasně jdu chrápat, poslední dobou to přitahuji jak krete na děti se mi ve školce v šatně snijou, že jsem ošklivej. <laughs> to je, to je vocas. <laughs> Uh, ty vole, jo. No. Hmm. no, to nesmíš přitahovat, Oldřichu. Ty už zase přetahuješ, tak ty si ty vole změníš schedule, aby si měl nějaký čas ty vole pro sebe, aby si měl trošku klídečku taky. Dáš si ty vole, přejdeš na klidový režim takzvaný, aby si neměl ty vole 200 streamů doslova za první tři měsíce ty vole od nového roku. A pak se ti stejně děti smějou, tak jako ty vole. Tomáš Starteru z castu, normálně manipuluje se zbraněma na všech streamech No jenže Tomáš Starteru z castu taky normálně je na Twitchi při Battlefield streamu dropuje to slovo na N a jo? A nedostal ban, protože ho za to nikdo nenahlásil, tak to Twitch si to nevšimne sám, že jo? A, a... A... Co ještě? Takže tak no, víš co, jako na, na našem streamu 2-3 tři roky zpátky s Radovanem taky párkrát dropl to slovo, já jsem ho i používal, že jo, jako hlášku z Pulp Fiction, kurva, proč to neřekne, že jo, tak tam ještě chybí jedno slovo. A nikdy jsme nedostali ban, tam jde o to, že prostě musíš být vidět, musíš si tě všimnout, no, a musíš někdo nahlásit. Takže jako to, že něco dělá Tomáš, není prostě garance toho, že když to udělám já, tak ten ban nedostanu, jo. To samý prostě Herdin. Herdin. Herdin, se bojí, Herdin se bojí dostat tolik, Herdin se bojí dělat to, hodně věcí, protože u něj je takový mým, že je zabanovaný, že on ať udělá jakoukoliv sračku, i kdyby drobný přestupek, tak ten chat už je naučený, naučený ho nahlásit pro prdel, protože vědějí, že tam je šance, že fakt dostane ban. Jo. Nejlepší prostě, když uděláš něco, tak musíš jako říct, ne, ne, nesmíš to vůbec komentovat, že by si měl dostat bán, musíš prostě hrát ignora a prostě čet, když neuvidí ten zájem, tak, tak, tě, nena, tak tě nenahlásí, jo, prostě to. Nesmíš tomu dávat pozornost. U Herdina to je prostě žijící mým, čili on, kdyby teďko dropnul to slovo, tak v okamžitě tam má 800 reportů, přijde Twitch a rozjebilo, jo, protože ty děcka prostě věděj, že ho dostane. Kdybych já třeba tady někde v noci dropnul to slovo, tak si myslím, že bych třeba ani nedostal ban. No tak teď už jo, když jsem vám to řekl, co máte dělat. Kurva, já jsem čurák do píči, vole. Ale to je jedno. neplánu ho říct. On má s kahánku spermabanem? Jako herdin? No já myslím, že ne. Záleží, co by udělal. Protože herdin dostal den nebo tři dny. Pak dostal týden. A pak dostal měsíc. Ale pak dostal ještě jeden ban potom tom měsíčním a to už by měl být permaban, nebo roční aspoň, po měsíčním banu, nebo tříměsíční, měsíční, ale potom měsíčním pak dostal zase tři dny jenom, protože tam uplynula nějaká doba, kdy neměl postih, a on ukázal ten klip, kde byly ty cecky, ale zacenzurovaný, ale nedostatečně, tak dostal tři dny, že jo. Čili, jako já si myslím, že Twitch jako fakt nechce jako je v, je, v zájmu Twitche nedát prostě permaban, když to je nějaká drobnost. Protože má prachy, že jo? Tisíce sabů nebo stovky sabů, to jsou prostě dobrý prachy, že jo? Jak se volal kocour HP Lovecrafta? No, jmenoval se ne... No, Lovecraft žil v trošičku jináčí době, no. To bylo v době, kdy to slovo v Americe bylo úplně v pořádku. Hmm. Bany se odvíjejí od závažnosti porušení pravidel? Hele, bany se odvíjejí od závažnosti porušení pravidel, ale v pravidlech není specificky napsaný, za jakou aktivitu dostaneš kolik dní. Čili mnohem přesnější je, že bany se odvíjejí podle toho, jak se admini vyspějí. A taky podle toho, jestli seš... No, jak to říct... Uh, just chatting streamerka, anebo chlap, no... Jako to je ten problém, no. ten problém, že tam jako... To je na posouzení hodně. A... Hej no, jako prostě... Fakt ta historie Twitch banů, některý z nich byli hodně, hodně pochybný. Fakt hodně pochybný. I ty asi si díky za 100 bitů, děkuju du -du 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 -du. Du -du. Kdyby to slovo řekl Serberos, tak bych ho měl dostat taky, protože... To že je to, to že má nějakou barvu pleti, mu nedává tady z toho právnění A ah, já jsem kokot Já si vždycky odjebu webku, já jsem takový retard To pič, sorry boys Ty vole, to je prostě něco to je něco, kámo, co. A ani. Je jedno, že máš prostě webku za 40 litrů. tože že jsi idiot, to prostě nespravíš techniku. Dobrý. Ale. Na druhou stranu. Na druhou stranu. Dobrá věc je. Nebo aspoň pro mě, je, že zase naopak technikou nenahradíš charakter a humor. Když jsi prostě nudný čurák, tak je ti k ničemu, že máš vole kom za 150 tisíc vole a máš webku za 80 a studio za vole 800. když jsi nudný kokot, tak jako nikoho nezajímá, že tě vidějí vole ve full HD. Tak, ještě reddity? Ano, no, dobře, ještě se podíváme na mimísky. Mí Stream máme hezkýho? Lul, 470 apoutu. kámo, to co je do píči, to je, to je real článek, držte hlubou če to není real článek. Idioti. Agrelus and the boys, 300 votů. Vojtěch and boys po legendárním streamu. Kámo, proč tady máme já takový five head, který ty vole, tady ty vlasy mi jdou do péra? Melichar má manban, no samozřejmě, Ježíši Maria ty vole. <laughs> Ty v píči tohle sto. Girl filter na Vojticha, 350 apoutů. What the f Boys, tohle je ta část, kde většinou opouštíme reddit. to, tohle je ta část, kde většinou vypínáme reddity, protože tohle je tyhle příliš creepy na mě. Pleb meme, asi Pavel. <laughs> to nejsem já. True, people said, 95 apoutů. Když Vojtěchovi řekne, že je pouhým slabkem, který nemá žádný sociální život, protože svůj veškerý čas stráví před počítačem a on ti odpoví, že si na tom ještě hůř, že jakož tvůj bezcený život mrháš tím, že ho po večerech místo dělání produktivních činností sleduješ. Got me there. Přesně tak, če Jako prostě, jestli já jsem na tom špatně, tak vy zákonitě na to musíte vejít ještě hůř. Plyn, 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 chci všechny do plynu. Co? moment. Já mám takový pocit, že si tady, já nevím, jestli tenhle ten mím bude safe to play. Plyn, plyn, plyn. Čere, tohle to je vytržený z kontextu. Tohle je vytržený z kontextu. To co jsem neřekl. Plyn, plyn, plyn. Chci všechny do plynu. Hmm. Bož, tohle vám nemůžu ukázat, tohle to vám fakt nemůžu ukázat. Tak co Vojto, 62 upvotů. Co tady máme? A ah, je, politický memísky. <laughs> Líbí se mi, že SPD je prostě vysočiná, to, jako, to, je, to, je, absolutně nejjasnější volba. KSČM jsou starý nasraný komouši. <laughs> ano, je samozřejmě ten nejvíc ty vole ďábelský majitel v celém South Parku. Oh, ty vole. Zelení sluníčka, kámo. Vítečně. Vítečně. Teda počká South Parku, to jsou vlastně Simpsonovi, sorry, čere. A hnedka, když vidím taky LG post, tak si myslím, že to je si South Parku, sorry. John Wick asi nebude super seducer. Jsem osamělý a chtěl bych co nejdříve lásku po si Kianu Reeves. Čere Pepe Hands pro Kia. Můžu dostat nějaký Pepe Hands pro tohoto muže. Z těch chudák Kianu. Chudák Janu, on, on, nemá ani kamarády, říká, že on nemá kamarády ani prostě svou lásku, kde on přišel o manželku, ona se mu rozsekala to, rozsekala uh, v auto nehodě, že jo. Potom co jela od Marilyn mencna to je actual story, to si nevymýšlím teď. Chudák Janu. Kamery vědců zachytili retarda v divočině. Kamery zachytily retarda v divočině. Můžeš mě nějak bloknout, ať ten spíčený kanál nevidím? Jsem na toho proplešlýho autistu alergický. oh, ne, to je zde někdo, co není schopnej si mě zablokovat a furt kliká na videa se mnou a pak se diví, že mu vyskakujou další. Ten skriplený kanál jsem několikrát zablokoval a stejně mi ten plešon furt vyskakuje. Představ si, že prohraješ, doslova prohraješ, proti Google doporučovacímu systému. Jajks. To je tak, když boomer dostane prostě do rukou technologii. Co mám dělat s tímhle? Vím jenom, jak tločit maty. Včerejší Jump King v kostce, 60 poutu. Doslova všichni lidé v četu jsi, dost, seš bez pochyby ten nejhorší Jump King hráč, o kterým jsme kdy slyšeli. Ale <laughs> slyšeli jste o mě. Ano, to jsem já. Navíc, hele, skončil jsem vejš než Pavel a hrál jsem deal než Pavel, takže kde je tady kurva alfa? Čere, já to neudělám, kap. 25 a 5 <laughs> hodin progresu, donate. <laughs> ano, true, true, jako prostě, hele, čere, čere, vyskákal jsem zpátky za 32 minut a dostal jsem za to 3000 donate, takže jsem vydělal v průměru 6000 za hodinu. Jako kámo, skočil bych tam znova. No má doslo, udělal bych to znova bez zaváhání, bez zaváhání. To to jsou mým ze včerejška, co je tohle, to vždycky ústí, 120 poutu. Co to kurva? Ústecký kraj má, nej má nejméně formálně vzdělané obyvatelstvo. U matury dopadli nejhůř studenti z Ústeckého kraje. Výsledné pořadí krajů za rok 2014. <těk> Ústecký kraj. Špatný vzduch, drogy, nezaměstnanost. To jsou nedostatky Ústeckého kraje. Ústecko, propadl, ústecko propadlo ve výzkumu, chybí mu pracovní místa, vzdělaní lidé i policisté. Jako upřímně, kdo by tady chtěl dělat poldu. Po tady někoho bastneš a ještě tě ty vole masakrou za to, proto, protože ty vole to bude rasistický. Ústecký kraj trápí sucho, nejhorší je situace na Lounsku a Litoměřicku. A teď si ukážeme, co se stane, když tam budete bydlet. Head. <laughs> Čuráci, ty vole. Prdele, já jsem se teď zařadil prostě povok Melichara, že oba dva teďko žijeme, vole, v nechválně prosulých městech. Na který, na který prostě se dá dát spoustu memů. Tu jedničku jsem vůbec nechápal, 103 uploadů. Co to je? Nejvzácnější věci na světě. Číslo jedna vám odpálí vaší mysl. Krystaly, albínský krokodíly, gemstony, vázy z dynastie Ming, uh, kopie po originálního Shakespeareového podpisu, nějaká žlutá známka, Golden Terry hostným. <laughs> no jo, no jo, true, true. Boys, je čas ale co dělá Herdin? Skáče už nebo se na to vysral, protože nemá nervíčky, ten slabý kokot? Ukaž mi to. 22, 3, Pavel oh, už je ten hraje. Monka Boys, Pavel už hraje. Shit. Musíme pohnout. Musíme pohnout, ten sráč mě chce, do, chce dohnat. Rychle, Jump King. 21 hodin, to je v pohodě, zatím nemám, zatím jsem nevyplejtval moc svého života. Jenom To je přece absint. Podle Fromera je ve státek nelegální, protože máš po něm halucinace. A říká se mu zelená víla. Tak kdo chce kam, tak skakej, no. No nešetři Václavé, nešetři, hezky až po kraj.